Letos v srpnu uplynulo už 20 let od největšího leteckého neštěstí v řecké historii. A řeckého jen díky tomu, že letadlo nedoletělo do své cílové destinace. Do Prahy. Mluvím o letu HCY 522 společnosti Helios Airways, který odstartoval 14. srpna 2005 svou cestu z Larnaky na Kypr s cílovou destinací letu do Prahy. Tam ale nikdy nedoletěl. Co se ale na palubě skutečně stalo? V tomhle videu se podíváme na mrazivý příběh letu Helios 522, letu, který měl skončit v Praze, ale do historie se zapsal úplně jinak. Na palubě se tehdy nacházelo 115 cestujících, z toho 22 dětí, které se svými rodiči mířily na dovolenou právě do Česka. O jejich pohodlí se staralo 6 členů posádky. Z kyperského přístavního města Larnaka odstartoval tento necelých 8 let starý letoun přesně 7 minut po 9. ráno. Ale tragický příběh tohoto letu se začal psát už o den dříve. V sobotu 13. srpna 2005 ve 21:00 letoun přezdívaný Olympia odstartoval z londýnského Heathrow na Kypr. Let z Larnaky do Athén měl trvat maximálně 1,5 hodiny. Helios Airways byla nízkonákladová kyperská společnost, takže si ji můžete představit jako takový dnešní Ryanair. Let probíhal zpočátku celkem bez problémů. Ale pak posádka uslyšela něco zvláštního. Z jedněch dveří letadla se ozývalo hlasité bouchání. Po další kontrole se jim také zdálo, že těsnění kolem dveří zamrzá. Problém se ale týkal zadních servisních dveří. Jeden z členů posádky tento incident zaznamenal do deníku závad v kabině letadla a když letadlo v 1:25 ráno místního času přistálo na letišti Larnaka, předal tyto poznámky kapitánovi k prošetření. Ten osobně promluvil s týmem pozemních inženýrů, aby zajistil inspekci a důkladnou kontrolu. Když cestující i posádka opustili letadlo, začala kontrola. Vedl ji 44letý Alan Irwin z Velké Británie, zkušený inženýr, kterého si společnost Helios Airways najala na 6měsíční smlouvu. Podle standardního provozního postupu pro Boeing 737 Irwin provedl kontrolu těsnosti kabiny a snažil se otestovat celistvost dveří. Během kontroly bylo potřeba provést přetlakovou zkoušku kabiny, ideálně bez nastartování motoru letadla. Tomu on a jeho tým museli ručně natlakovat letadlo ještě na zemi. Aby mohl proběhnout tento proces, musel Irwin ručně přepnout nastavení přepínače režimu přetlakování z automatického na manuální. Je důležité si uvědomit, že palubní systém přetlakování letadla zajišťuje dostatečné okysličení letadla při nabírání výšky. Tento proces se vždycky provádí automaticky, ale je k dispozici i manuální možnost přepnutí, aby se mohly provést testy na zemi. A právě tady odstartoval řetěz nešťastných událostí. Irwin a jeho tým nic nezaznamenali. Nebyly zjištěny žádné abnormality, závady, žádné netěsnosti, prostě nic, co by zabránilo v dalším letu. Šipka na přepínači režimu přetlakování ovšem zůstala nastavena na manuální režim a nebyla přepnuta zpět na automatický. Kontrola skončila asi ve 3:15 brzy ráno v neděli 14. srpna 2005. Letadlo tak bylo připraveno k letu do Prahy přes Atény. Posádka dorazila na palubu hodinu před odletem a absolvovala standardní předletovou instruktáž. Podle pozdější vyšetřovací zprávy uvedli, že letadlo vzlétlo v 9:07 místního času. Společnost měla problém se sestavením kompletní posádky kvůli onemocnění některých členů palubního personálu. Na poslední chvíli se k posádce připojila 32letá letuška, řecká občanka žijící na Kypru Luisa Vulteri, která vykonávala funkci vedoucí letušek, takzvaná Chief Cabin Crew. Kromě dalších 2 letušek byla posádka doplněna o 25letého stevarda Andrease Prodomu. Andrease se podařilo přesvědčit, aby se přidal k posádce skutečně na poslední chvíli. Nakonec souhlasil, protože právě na tomto letu byla letuškou jeho přítelkyně Charis Charalampous. Andreas a Charis spolu plánovali svatbu. Andreas byl také držitelem britského CPL, Commercial Pilot License, a mluvilo se o něm jako o někom, kdo měl i profesní pilotní ambice. Kapitánem letu byl 58letý německý pilot Hans-Jürgen Merten, který měl nalétáno více než 16 000 hodin. K němu se jako první důstojník připojil 51letý kyperský pilot Pampos Charalampous, který nalétal přes 7500 letových hodin. Jednalo se tedy o zkušené piloty. Ale co ostatní členové posádky nevěděli, bylo, že Hans byl před 3 měsíci propuštěn britskou leteckou společností Jet2 za neopakované dodržování standardních postupů. Navíc první důstojník Pampas má také záznam o nedodržování postupů. A aby toho nebylo málo, oba piloti se zrovna nemusí.
Pambos si dokonce několikrát otevřeně stěžoval na Hansův přístup. Nicméně, když cestující začali nastupovat do letadla, Pambos a Hans pracovali podle standardního předletového kontrolního seznamu a právě zde pokračovala řada katastrofálních chyb. Předletové kontrolní seznamy jsou seznamy úkolů, které by měli piloti a letecká posádka provést před vzletem. V kokpitu piloti procházejí několik seznamů. Jejichž účelem je zajistit, že všechny spínače a indikátory byly ve správné poloze. Ale let 522 měl mírné zpoždění. A tak Hans a Pambos spěchali kontrolními seznamy a oba si nevšimli, že volič režimu tlakování byl stále v manuální poloze. Pokud si říkáte, že první důstojník letu Pambos Charalampus a letuška Charis Charalampus mají stejné příjmení, je to tak. Ovšem z dostupných zdrojů vyplývá, že se nejednalo o příbuzné. Charalampus je totiž na Kypru běžné příjmení. Počáteční fáze letu probíhaly bez komplikací, ale první problémy se objevily záhy. Už po necelých 10 minutách od startu se rozezněl alarm a piloti ohlásili problémy s chlazením. O 6 minut později s nimi měli letečtí dispečeři poslední kontakt. Letadlo dále stoupalo do letové hladiny okolo 10 000 metrů. O blížící se hrozbě a tragédii v tuto chvíli ještě nikdo nemohl nic tušit. Letadlo totiž doposud pokračovalo ve správné dráze. Až teprve, když se s ním po vstupu do řeckého vzdušného prostoru nedokázali tamní dispečeři spojit, kontaktovali úřady. Nemožnost kontaktu s letadlem vzbudila obavy z teroristického útoku, zejména v souvislostech po událostech 11. září 2001. A byla tak zvažována možnost, že se Boeing někdo pokusil unést. Nikosijské středisko řízení letového provozu se pokusilo s letadlem spojit celkem 19krát. Aniž by letadlo provedlo rádiový kontakt, vstoupilo v 10:40 do vzdušného prostoru aténského mezinárodního letiště, kde zůstalo dalších 70 minut pod kontrolou autopilota. Ke stroji tedy byly přesně podle běžného postupu vyslány 2 stíhačky F-16 řeckého vojenského letectva, aby se na letadlo podívali zblízka. Jejich piloti se měli pokusit zkontrolovat dění na palubě a ideálně se také pokusit o vizuální komunikaci s letadlem. Obavy pomalu stoupaly kvůli podivnému chování stroje. Letadlo bez jakékoliv logiky začalo kroužit kolem Atén, poté se napojilo na vyčkávací dráhu a začalo v elipsách kroužit okolo majáku na ostrově Kea. Na palubě ale piloti stíhaček vizuálně nezaznamenali žádné známky teroristického útoku. Naopak potvrdili, že okny pilotní kabiny viděli zhroucené tělo pilota a prázdné kapitánské křeslo. Cestující letadla na stíhačky vůbec nereagovali. Vypadali, jako kdyby spali. Navíc se nad nimi volně houpaly kyslíkové masky. Kvůli nízkému tlaku chyběl cestujícím i posádce kyslík. A tak se všichni na palubě ocitli v bezvědomí a letadlo prakticky nikdo nepilotoval. V době zhruba po více než 2,5 hodinách od vzletu si piloti stíhaček všimli, že se kontrolu nad letadlem snažil získat jeden ze stevardů. Byl to právě András Prodromů. Ten se ve chvíli, kdy všichni začali ztrácet vědomí, zřejmě zmocnil přenosného kyslíku, který byl na palubě. Měl licenci na komerční letadla a v kritickou chvíli se tedy rozhodl pokusit se letadlo zachránit. Došel tedy v 11:49 do pilotní kabiny a usedl na místo kapitána. Zatímco se snažil získat letadlo pod kontrolu, volal do vysílačky o pomoc. Terrain. Pull up. Terrain. Pull up. Prodromů ale neměl nejmenší šanci. Nejen proto, že nebyl kvalifikovaný na pilotování letadla, jako byl Boeing 737, nebo že neměl dost zkušeností. Hlavně neměl dost času. Komplikací začalo přibývat. V důsledku neplánovaně dlouhé doby ve vzduchu navíc začalo docházet palivo. Levý motor zhasl jen necelou minutu poté, co se steward dostal do kokpitu a letoun se v důsledku toho začal stáčet doleva a ztrácet výšku. Pravý motor zhasl po necelých 10 minutách. Letoun se stal zcela neovladatelným a začal padat. Τη στιγμή δείχνει ο άνθρωπος που κάθεται στο θάλαμο διακυβέρνησης ότι με βλέπει. Ελήφθη. Κάνω τα σήματα αναχέτησης, δεν ανταποκρίνεται, με οπτικό σήμα διαχειρός έδειξε ότι με βλέπει. Ελήφθη. Συνεχίζει τα περάσει 7.000 το σκάφος. Ποστών αρνητικών στα 5.000 πόδια με πορεία 2.18. Πετάει
πολύ χαμηλά πάνω από ξηρά. Πάμε 132, πόσο είναι? Altitude. Altitude. Μάμπο, αυτή τη στιγμή το αεροσκάφος δείχνει ότι πάει για το έδαφος. Altitude. Λίγη Μάμπο, το αεροσκάφος πάει προς το έδαφος. Ελήψη. Αθήνα, το αεροσκάφος αυτή τη στιγμή πάει για το έδαφος. Altitude. 103 μέσα, 23 μίλια. Altitude. Mayday, Μάμπο, έχουμε πρόσκρουση πολιτικού αεροσκάφους. Έχουμε πρόσκρουση πολιτικού αεροσκάφους. Mayday. Ελήψη. Σας αναφέρω συντεταγμένες, Μάμπο. Αναφέρω συντεταγμένες. Έχει προσκρούσει σε κορφή βολού. Mayday. Ελήψη, αναμένετε συντεταγμένες. Pouhé 4 minuty od vyhasnutí pravého motoru narazil do hornatého terénu poblíž Maratónu severně od Atén. K nárazu došlo ve 12:04. Tvorba takovýchto dokumentů zabere opravdu mnoho času. Proto budu rád, když video oceníte lajkem, odběrem, případným sdílením, nějakým hezkým komentářem. Také mě můžete podpořit pomocí tlačítka díky. K incidentu vedla zdánlivě nepochopitelná ztráta tlaku v kabině a následné spotřebování veškerého paliva. Ještě předtím však letadlo řízené autopilotem přes 2 hodiny plulo oblohou. Naštěstí se padající letoun vyhnul hustě obydlené oblasti u pobřeží. Očití svědci vypověděli, že narazil nejdřív zádí a spodek letadla se poté rozpadl do stráně. Nehodu nepřežil žádný z cestujících ani členů posádky. Letadlo se rozpadlo a jeho trosky zmizely v plamenech. Nikdo v tuto chvíli nechápal, co se vlastně stalo. Podle televizního dokumentu z července roku 2006 se vzorky krve nalezené v ovládacích prvcích radaru shodovaly s DNA Andrease a také z DNA jeho přítelkyně a kolegyně Letušky Cháris. To vedlo vyšetřovatele k závěru, že se oba společně pokusili zachránit letadlo. Ačkoliv Prodromovovi snahy nestačily k úplnému ovládnutí letadla, podařilo se mu ho odklonit od Atén a zabránit tak obětem na zemi. Ve svých posledních okamžicích Prodromu gestikuloval na stíhací piloty, kteří bezmocně sledovali, jak se snaží získat kontrolu nad strojem předtím, než letadlo duchů narazilo do stráně. Lidé od té doby chválí a projevují úctu tomuto stevardovi za jeho hrdinské úsilí například na internetovém fóru Reddit. Ten den zachránil mnoho životů. Kdyby nebylo jeho zásahu, mohlo být v Aténách spáleno nebo zničeno mnoho domů, píše jeden uživatel. Podařilo se mu odklonit letadlo od nárazu do obytné oblasti. Zemřel jako hrdina, dodává další. Později přinesla své závěry z vyšetřování řecká vyšetřovací komise AAIASB. Podle ní problémy letounu začaly už s rozezněním prvního alarmu. Ze záznamu černé skřínky vyplývá, že ho piloti chybně interpretovali jako varování, že letadlo není připravené ke startu. Tento alarm se však může rozeznít pouze na zemi. Výstraha, která se ale rozezněla ve výšce 3000 metrů, měla sice stejný zvuk, ale v této situaci upozorňovala na klesající tlak v kabině. Po dalším stoupání letounu a po několika dalších minutách se v prostoru cestujících automaticky spustily kyslíkové masky a kabinou se rozlehl další alarm. Při správném postupu podle předpisů by piloti měli přerušit stoupání už po rozeznění prvního alarmu. Shodou všech nešťastných událostí došlo v této důležité chvíli k jakési komunikační chybě mezi kapitánem a prvním důstojníkem. Kapitán se zvedl ze sedadla a chtěl vypnout alarm, který považoval za chybný. Dostihl ho však nedostatek kyslíku a upadl do bezvědomí. Krátce po něm ztratil vědomí i druhý pilot. Proto oba piloti stíhaček viděli zhroucené tělo pilota a prázdné kapitánské křeslo. Ještě předtím, než upadli do bezvědomí, stihli přepnout na autopilota. Vysvětlit příčiny nehody bylo zpočátku obtížné. Dekomprese kabiny je velmi neobvyklá a ještě vzácnější je bezvědomí pilotu. Náhlá ztráta tlaku vzduchu v kabině ale byla jednou z vyšetřovacích verzí už od počátku. Při podrobném vyšetřování se ale nakonec podařilo odborníkům spojit události z předchozího letu s touto katastrofou. Vyšetřování odhalilo, že posádka předchozího letu pověřila techniky kontrolou přetlakového systému a pro simulaci letových podmínek na zemi bylo potřeba přepnout ovladač přetlakového panelu z automatiky na manuál. Bohužel nikdo si nevšiml, že technici po dokončení zkoušky nevrátili přepínač do původní polohy. Špatného nastavení si nevšimli ani piloti během 3 separátních předletových kontrol. Letadlo tedy jednoduše nevyrovnávalo klesající tlak. Později se během vyšetřování ukázalo, že podezření na nesprávné nastavení přepínače pojal už technik společnosti Helios Airways, se kterým se po rozeznění alarmu piloti spojili. Kapitán se snažil kontaktovat operační středisko Helios Airways,
aby nahlásil aktivaci alarmu vzletové konfigurace ve vzduchu. Technik, jenž s vedením hovořil, měl tušení, že problém bude v přetlakování kabiny. Proto se jej napřímo zeptal. Jeho dotaz však kapitán ignoroval. Nedostatek kyslíku už si začal patrně vybírat svou daň. Místo toho se totiž zeptal, kde najde pojistky chladícího systému. To byla poslední rádiová komunikace, jíž se letadlo účastnilo. Posádka bohužel nedokázala přesně popsat, co se v kokpitu děje, a technici proto nevěděli, jak letu 522 pomoci. Pak se rádiové spojení přerušilo a už se neobnovilo. S vypnutým přetlakovým systémem a nedostatkem kyslíku se pojí ještě další jev. Ve výšce několika kilometrů je teplota hluboko pod bodem mrazu. Během vyšetřování se tedy objevily domněnky, že cestující i členové posádky už během letu umrzli. Výsledky několika pitev jednoznačně prokázaly, že všechny oběti byly při pádu naživu. Smrt všech lidí na palubě tedy způsobil až náraz letadla. Útěchou pro pozůstalé mohl být fakt, že v době nárazu byli s největší pravděpodobností všichni v bezvědomí a necítili žádnou bolest. Příznaky hypoxie, tedy nedostatku kyslíku, vypadají asi následovně. Jako první se objeví lupání v uších a tlak v lebečních dutinách. Když pak stoupáte ještě výš, dostaví se pocit podobný opilosti, jako po pár skleničkách alkoholu. Patolog zároveň potvrdil, že v okamžiku havárie seděl za zařízením steward András Prodromů. Prodromů se několikrát snažil volat o pomoc. Na záznamu bylo jasně slyšitelné několikrát opakované Mayday, Mayday. Okamžitě po pádu letadla se rozjeli masivní záchranné práce. Jen na hašení požáru letounu se podílely 3 helikoptéry a 8 speciálních letadel. Trosky letadla byly rozeseté na 2 protilehlých svazích. Obrovská plocha byla spálená na uhel, všude byly kusy letadla a lidské ostatky. Byla to hororová scéna. Popisuje místo havárie vyšetřovatel Akrivos Tsolakis. Vyšetřovatelé měli důvěryhodnou teorii. Potřebovali ji ale ověřit. Rozhodli se proto provést rekonstrukci osudného letu, i když to bylo finančně nákladné. Boeing 737 odstartoval z Lanardského letiště s osudným přepínačem nastaveným na manuál. Na panelu se sice rozsvítila kontrolka, ale v ostrém ranním slunci nebyla skoro vidět. Během stoupání se pak ozval varovný signál, kterým všechny potíže letu 522 začaly. Nebyl to alarm letové konfigurace, ale jiný, upozorňující na nebezpečí nízkého tlaku v kabině. Většina letových posádek nikdy nezažila alarm způsobený nedostatečným tlakem vzduchu, protože je to závada, která se prakticky nevyskytuje. Vysvětluje vyšetřovatel Phaeton Kareosofides. Piloti proto oba alarmy zaměnili. Po překročení výšky 5000 metrů se rozsvítilo i hlavní varovné tablo. Piloti letu 522 jej pochopili jako varování před přehříváním palubních systémů, ale ve skutečnosti byl hlavní příčinou nedostatek tlaku v kabině. Alarm nedostatečného chlazení byl vedlejším efektem nedostatečného tlaku vzduchu v kabině. Důvodem však nebyla vysoká teplota v prostoru letadla. Senzory snímaly teplotu a tlak vzduchu. Když byl tlak nízký, vyhodnotili to jako závadu. Pak na sobě začali pociťovat inspektoři při rekonstrukci letu účinky hypoxie a přepnuli ovladač přetlakování kabiny na automatiku. Piloti letu 522 si ale svůj stav neuvědomovali. Je zajímavé, jak jsou příznaky v první fázi nenápadné. Začala se jim točit hlava, ztratili schopnost logického uvažování, nedokázali správně reagovat. Nakonec ztratili vědomí. Popisuje jeden z odborníků. Cestujícím sice vypadly kyslíkové masky, ale ty fungují asi jen 15 minut. Za tu dobu letadlo při potížích s tlakem stihne sklesat do výšky, kde se dá normálně dýchat. Jenže teď řídil letadlo autopilot a ten udržoval letovou hladinu 10 000 metrů. Kyslíkové masky, tedy hypoxii, jen oddálily. Ve výšce 10 000 metrů se dokážete udržet při vědomí asi 30, maximálně 60 sekund. Většina lidí pociťovala začínající hypoxii jako ospalost, zavřeli oči a usnuli. Naděje světla díky pohotové reakci stevarda Andráse Prodromů. Vyšetřovatelé uvedli, že Prodromů se využitím nadpočetných kyslíkových masek dostal ze zádi letadla až ke kokpitu. Tam si vzal přenosnou kyslíkovou masku a vešel dovnitř. Analýza DNA ukázala, že se steward snažil probrat prvního důstojníka, což ale podle všeho nemělo příliš velkou naději na úspěch.
Stevarda udrželi při vědomí přenosné kyslíkové masky. 3 ze 4 později nalezených v jeho blízkosti byly použité. Zřejmě i on byl trochu dezorientovaný a měl pomalejší reakce než normálně. Andreas se pak z nějakého důvodu z kokpitu vzdálil, pak se ale vrátil a pokusil se letadlo zachránit. Od chvíle, kdy řekli, že viděli někoho v kokpitu, jsem neměl pochybnosti, že to byl Andreas. Nebyl zbabilec. Letadlům rozuměl a měl odvahu zasáhnout. Říká Konstantinus Prodromů, Andreasův otec. Škoda, že se v tomhle případě nepodařil nějaký zázrak. Nakonec letadlu došlo palivo a zřítilo se. Podle odborníků už v té době byla naprostá většina cestujících i posádky kvůli dlouhodobému nedostatku kyslíku v nevratném komatu. Samotná společnost Helios Airways v listopadu téhož roku lety do Prahy zrušila a rok a půl po nehodě zbankrotovala. Navíc vedení společnosti pozůstalí po obětech zažalovali za nedbalost. Ve stejné době byla vydána závěrečná zpráva. V ní bylo formulováno mnoho doporučení, která měla opakování podobných situací zabránit. Například společnost Boeing upravila letadla tak, aby nebylo varování před nízkým tlakem v kabině tak snadno přehlédnutelné. Evropská agentura pro bezpečnost v letectví EASA také zahrnula do výcviku posádek rozpoznávání příznaků hypoxie a doporučení, jak se jim ubránit. Let 522 byl prvním po 30 letech, který havaroval na cestě do Prahy. Po stroji jugoslávské firmy Inex Adria, který se zřítil v říjnu 1975, krátce před přistáním na pražském Suchdole.